Tak pojď. Tak 3, 2, 1 a pojď do toho gamingu, a pojď. Hop. A pjunk. Pjunk. Ježíš, to je těsný. A brum. Auč. Při pádu se si zlomil trošku nohu, ale... Ale nevadí se v Minecraftu. A pojď ty teďka, Jirko, já ti to odpočítám, připrav se. Pojď. Takže 3, 2, 1, teď. Skoč, skoč. Ano, leď, Jirko, otočku. Ty to neumíš, ty to celý zkazil. Já gej, fuj. Tak, a je to. Tady jsme zaparkovali, takže první blok, co jsme mohli vidět, je tady ten úžasný slime blok. Ty jsi mocás. Já jenom vidím, jak ty minecarty se teďka vrací, ty jo, si říkám jako co. Tak jo, hop, tak, uf. Zlom si vás. Tři. Zlom vás, díky. 3, 2, 1. Jo, hop. Pjong. To je super. A teď to mám jen tak, ty jo. Tak, po krátký pauzíce jsme tu zpátky. Já jsem si byl pro pití a ještě jsem se stihnul polít a potom... Normálně si to tady na sebe vyklopil, já si dojdu pro pití. A... Hlavně tam máme teďka nejnovější sérii a to je Fear 3, kterou jsme asi přede... Víš, co se stalo? Co? Já povídám, pak skočím a zabiju se pádem. Já jsem si říkal, že tak přestal mluvit. To bude ta dvojka, ale ona se restartuje. Tam je strašně moc lidí, hele, v ní. Jo, 59 lidí. Mhm. Děláš si srandu? Ne, 59 lidí z 24. Tak to se připojilo, že 59? Jo. Aha.